Myslivecké sdružení pod Orlicko pořádalo mysliveckou výstavu na místním zámku v Lanškrouně. Dnes se budeme věnovat myslivecké výstavě na zámku v Lanškrouně, tak vám povím malou historii o tomto zámku, jak vznikl. Zámek Lanškroun dostal status v 15. století, kdy byl získán rodem z Perštejnů. V 16. století zakoupil zámek Lichtenštejnové. Za 30leté války byl poškozen Švédy a velkým požárem. V 90. letech proběhla celková rekonstrukce zámku. Teďka se přesuneme z malé historie zámku a budeme se teďka se věnovat výstavě trofejí myslivického sdružení pod Orlicko. Na výstavě jsme mohli vidět srnce obecného, zbraně, prasaty divoké, jelení a mufloni.